Že to jako nebyly padělky? Hlavně si myslím, že jsi tam neměl chodit. A to si myslím. Neblbni, když jsem ti zachránil život. Tím si teď nejsem tak úplně jistý. Počkej. Co počkej? Jako... Prostě to já... No počkej. Jak počkej? Počkej. Počkej. No, co? Počkej, no říkám počkej, no, počkej. No, slyším, ale jaký počkej. No jaký počkej? Říkám normálně počkej. No já čekám. No tak čekej. No, já čekám. No čekej. Já čekám. No počkej. Počkejte. Nečum na mě, nebo ti useknu ruku.